To tam je? Ne, to vím potom. Takže je 8.30 a my používáme španělský shuttle z klasický hudečkovský panice z Českého Bagatu. A pomalu vyrážíme teda. Takže jedem. Budeme objíždět jezero dneska. Takže dojeli jsme do vesničky Aro s dvěma R. Jako Aro. A shuttle, cesta z Ainci 10 minut a budeme stoupat. Takže jsme ve městě Aro a vyřešili jsme defekt ze včerejška ještě, který jsme včera nestihli, a vymysleli jsme tady novou hru pro hokejového brankáře. Hodíte? A on mi to vystřelí. A už je pořádně nepočet Hezký stoupání. To není jenom trávu. Tráva je dobrá. Tak, prvních 6 kiláků je pomalu za náma. 250 veškových. A budeme pokračovat asi 2,5 kiláku do kopce a pak začnou se sjezdíky. Tak, poslední kiláček našeho prvního uphillu. Je to po asfalce, teploučko od spoda, ale zatím se to dá. Je to krásný. Takže jsme na vrcholu, dojeli jsme na nějaký hrad, který tady je všude bambilion, a je to 10,5 km 550 veškových. My jsme jeli takovýhle výhledy a na druhou stranu jsou takhle hudečci a jezero z druhé strany. Tamhle někde bydlíme v kempu, tam se budeme vracet. Takže první trail dolů. Španělské pěk. Opa, tak to bylo vážný. Jo, to my můžeme, chuj. Takže pokračujeme první sjezdy. Je to hezký, no. Dobře. Thank you.
Hodně hezká pasáž. Že menší zádrhel, chytil jsem tam defekt, jsem tam někde rozkočil mezi ty kamínky a jednoduchá oprava, ovšem jsem zjistil, že nemám knoty, takže jsme museli vytáhnout naši poslední duši, já jsem to tam musel narvat a tím naše lepící možnosti skončily. Že máme jednu píchlou duši, takže to můžeme zalepit a strčit tam, každopádně knoty nepoužijeme. Protože je nemáme. No, ale ty takové věci se dějou. Napojili jsme se na druhý trail, ten se jmenuje Muro Humo 2. Ten nahoře se jmenuje Muro Humo 1. Ještě byly takové skalky. Tady je poledno. Musíš potáhnout. Počkej. Co tam je? Jo, takže první španělský vojáky tady dopad. Hustý. Jedem. Aha, pardon, takže tady dveře. A tady zase rozbočka. Jo. Tak může, máma už je otevřená teda. Hlasila. Takže... Jakoby může. Topenka! To je bike parker, hovado, jeďte! Krasavé, to je normálně někdo aerogárna, jasně. Pohodička. Svině, skalka nečekaně, prškem. Tamhle je jezero. Tyvo, tak teď jsem chytil. Jeď, mámo, pust ty brzdičky trošku. Normální bike park, člověče.
Opa! Španělská klopenka, co se je neviděl. Skočka, mámo, bude, pojď do ní, skočka. Pěkně z ostra. A v trailere vpravo. A to byla skočka. Nestá tady na těch brzách a hulí to zajímavý trail. Viděl jsem to. Perfektní technické pasáže pro naši Sárenku. Ona u toho ráda sedí u těch trailíků. A nic, co by Sára ze sedla nesjela. A pozor, máme tady scházečku. Já. Ano, a máme, dokonce máme nohy na pedálu, je to neuvěřitelná jízda. V podstatě trialová pasáž. Po zadním, po předním, nohy ven, jasně, to je za dva body, myslím. Jedeme dál. Posledních pár desítek metrů tohohle humu fubu, nebo jak se to jmenovalo, trail. Skalky nás tady nepřekvapujou, ano, to je koloběžka. V pořádku. Jedeme dál, tady to pustíme, tady vidíme, že to je sjezdová pasáž, rychlá, kamenitá. Ding dang. Ratatata, jak říká prezidentský. Je ono, to je ono. Držíme řiditka rovně. A už jsme dole, už vidíme restaurační zařízení. Poslední metry. Jeli jsme 4,5 km. Jedeme dál dolů, do té vesnice. Pojď. Je to skvělá záležitost, ano. Verzeta číslo 3, Sára Hudečková na první pozici. Brzda stíhá brzdu. Však není problém, ano, z asfaltu taky přejedeme. A jsme tady, nesmykujeme. Takže sjeli jsme, abych vás uvedl do příběhu. Do děje tohoto příběhu. Jsme sjeli 4,5 km červených trailů. A nečekaně jsme se objevili mega... mega luxusní španělský restauraci. My jsme si narvali kupky. Co to šlo, teďka ten výhled. Narvali jsme si ty kupky, to už jsem říkal. Já tady dostavím. Aha. Zajímavý. Zajímavý. Takže narvali jsme si ty pupky.
Parádně, levňoučky to tam bylo, to je obsluha luxusní. Maso, olivy, klobásky. Všecko super, no akorát, že pak jsme museli na kiláku a půl vyšlápnout. No? Takže než jsem byl tak hrubě přerušen, protože Davidovi vypadla osa z zadního kola a já tady vyprávěl příběh o těch dobrotách. Takže jsme si to ještě udělali nějakou mini pauzičku. Rébus, zadní osa mimo závit, dobrý, to máme. A takže jsme sjeli, byla tam ta luxusní restaurace, my se nadlábli. No akorát, že pak, aby jsme se dostali na tenhle ten trailík, tak jsme museli vystoupat 200 vejškových na kiláku a půl, což bylo teda jakoby docela dost. Ale zvládli jsme to a díváme si další 2-kilometrový trailík. Opa, dobrý. E-bike. Neskutečný panorama. Teď jsem si zapomněl zapnout kameru na chvilku. Takový hezký to tam bylo. Vy mi to nebudete věřit. Dobrý, Sára tady chodí pěšo a legendární, stejně jako ve Freelandru je zatopený kostel, tak i tady Zona Zero mají zatopený kostel. Chybí tam tak 15 metrů vody. Je Sára, tamhle je přehrada někde vzadu, tam jdem. Aha, pěkně, Sáro, uhni mi. Jo, tak to je kamenolom. Jak hovado. Ty to tam musíš pustit, ty vole, abys to uviděl. Nemám zaplý Ečko. To jsem mám.
Kamení tady mají dost. Vy jste nějaký kamení scháněli, tak určitě. Tak jo, že tohle je to nejzazší místo toho jezera. Tady je definitivní konec. Že už jsme definitivně dole a jenom si to zpestřujem průjezdem kolem ty přehrady. Šílenost, voda, tohle, fakt zajímavé.